come through, they just have to. Ale já ještě něco musím zařídit, Václava. Potřebovala bych někdy sehnat víc peněz a ne. Třeba v sobě objevíš utajený váš. Ten Američan se jmenuje Jim Johnson. To bych nemohla spát s někým cizím. Jim Johnson. It's you? It's me. Must be some kind of mistake. Jim, who is this girl? Václav's your boyfriend. That's Václav. She was supposed to be my thing? Yeah. You. You are swimming in it. Whoa, baby. That is really something a lot better. Vsadím tisícovku, že rovně neseš tady zpátky. Proč je? Co to je za černocha, jak tady byl s Veronikou? Hele, neviděl jsi tady takovou černovlásku, pěknou, s černochem. Speak other gym at airport. Hey, go now. Hey, baby,